Buxa Ados Motocross 2016 vám přináší Buxa, Jetset kavárna Elektra, Hospoda pod Borovou, HT Group, realizace průmyslových staveb, Ados, čistírny odpadních vod. Krásný dobrý den vám přeji při sledování záznamu ze druhého podniku Buxa Ados Motocrossu, tedy Mezinárodního mistrovství republiky motokrosařů. Šampionát tentokrát zavítal na trať do Kramolína u Nepomuku. Pojďme nyní ale na kategorii žen, kde byla horkou favoritkou Jana Antošová. Trénink mě vyšel, nebo kvalifikace o 3,5 vteřiny rychlejší čas na báru. Mám změněné nastavení, celý komplet tlumiče, takže si myslím, že by to mohlo vyjít. Co říkáte trati a tomu neustále se měnícímu počasí? No tak ráno zapršelo, což je super, protože trať je úplně ideální a bude suchá, takže si myslím, že budou muset ještě kropit. V čele průběžného pořadí šampionátu byla Barbora Laňková. S Janou Antošovou měli stejný počet bodů. Určitě to bude zase boj s Janou, i když v Kvaldě teda zajela rychlejší čas jak já, ale budu se snažit a bude se na co dívat. Co říkáte tomu, že ten rozdíl mezi vámi v kvalifikaci je tak velký? No, mě moc nesedlo zajet rychlý kolo, ale nechci se na to vymlouvat, uvidíme, jak mi to sedne v závodě. Jana je rychlá, uvidíme. Barbora Laňková vedla díky lepšímu výsledku druhé jízdy z Pacova. Za Antošovou a Laňkovou skončila v kvalifikaci třetí Tereza Hromková. Právě Tereze Hromkové vyšel nejlépe start této úvodní jízdy závodu v Kramolíně. Druhá za ní vyletla Jana Antošová. Barbora Laňková se pohybovala někde okolo 5. místa, byla tedy v té vedoucí skupince a samozřejmě čekala na svoji chvíli. Barbora Laňková se takto prokousávala kupředu. Ze 4. místa šla na 3. příčku přes Mariku Mlínkovou. Právě Marika Mlínková byla také jednou z nejlepších závodnic v kvalifikaci. Zajela 4. nejrychlejší čas. Jana Antošová z počátku této jízdy všem soupeřkám ujela. Druhá za ní jezdila Barbora Laňková a 3. místo si držela Tereza Hromková. Laňková zrychlila v závěru jízdy, hodně zabrala a stahovala náskok Jany Antošové. Jana Antošová zatím jela v klidu svůj vlastní závod, pak ale přišli takzvaní okoličkáři, tedy závodnice, které byly pomalejší o jedno kolo. Jana Antošová je začala předjíždět, no a měla s tím drobné problémy. V cíli byl mezi první a druhou závodnicí rozdíl 1,340 sekundy. No, nebylo to lehké, jak to šlo vidět, protože udělala jsem si náskok, ale potom tam byli okolečkáři a prostě v zátočinách mě to vycházelo a musela jsem vždycky zpomalit. Oni totiž neví, že někdo dává kolo a chcou závodit, že si myslí prostě, že s někým závodí. Na stupních vítězů Aleš Buxa dával na hlavu zlatý věnec své svěřenkyni Janě Antošové. Stříbrný slušel Barboře Laňkové a z bronzu měla radost v cíli 3. Marika Mlínková. Start do druhé jízdy měla nejlepší ostřílená rakouská závodnice Julia Šrenková. Je nejen motokrosařkou, ale jezdí i dálkové rally na motocyklu. Je takzvanou rakouskou královnou motocyklových cross-country rally. Brzy se do čela této druhé jízdy dostala Barbora Laňková. Čekalo se, zda si vytvoří náskok, ale Jana Antošová nebyla příliš daleko od své soupeřky, se kterou bojuje o titul mistryně České republiky. V prvním závodě si obě dvě děvčata rozdělila první a druhá místa. Schylovalo se tedy k repríze prvního podniku. Jana Antošová se přibližovala na dostřel Barboře Laňkové. Její snaha ale nebyla korunována tak, jak by Antošová chtěla. Přišel pád a s ním i ztráta na vedoucí Barboru Laňkovou. Zvednout motocykl, to byla opravdu velká dřina. Na druhém místě jezdila v těchto fázích závodu Viktorie Kellerová. Zpočátku rychlá Julia Šrenková se propadala dozadu. Na Viktorii Kellerovou se ale rychle dotahovala Tereza Hromková, která se letos pere s Kristýnou Vítkovou o 3. místo průběžného pořadí právě za Laňkovou a Antošovou.
Jana Antošová se v této jízdě trápila hodně s motocyklem. Měla potíže s pérováním zadního kola a na jejím tempu to bylo znát. Zkoušela sice stahovat ztrátu na Barboru Laňkovou, no ale s tímto strojem jí to příliš nešlo. Barbora Laňková si tak mohla jet pro své další vítězství a jelikož Jana Antošová dokončila závod na 5. místě, mohla se Barbora Laňková radovat i z průběžného vedení v pořadí mezinárodního mistrovství republiky. A je její průjezd cílem. Dneska super závody, ráno se mi moc dobře nejelo, jsem ráda, že jsem se potom do toho dostala. První závod byl pro mě trošku kratší, čím dál líp se mě jelo a teď ten druhý podařil se mě start a Jana potom asi někde spadla nebo nevím a jelo se mi skvěle a bylo to super. V součtu bodů z obou jízd byla nakonec Jana Antošová v Kramolíně druhá za Barborou Laňkovou. Třetí příčku obsadila Tereza Hromková, která na Antošovou ztratila 1 bod. No a tady už je průběžné pořadí mistrovství republiky. Největším favoritem třídy veteránů byl Martin Žerava, který přijel do Kramolína zdravotně handicapován. Zkusím aspoň jet ty veterány, protože jsem v pátek chytl nějakou horečku, nějakého bacila nebo něco. Mám vyskočené uzliny, v krku knedlu, jak se říká. Uvidíme, no. Začíná svítit sluníčko, začíná být teplo, už se začínám potit teďka, no ale snad to nějak vydržím. Já myslím, že když dobře odstartuju, nasadím tempo a snad tak si budu snažit se kluky hlídat. Přes zdravotní handicap Martin Žerava zajel nejrychlejší čas v kvalifikaci. Druhý byl Jiří Pach, ale ztratil na vítěze už více než 4 sekundy. Toto je start první jízdy veteránské třídy. Martin Žerava šel rovnou do čela, tak jak jsme zvyklí na všech závodech veteránů v České republice. Druhý jel zpočátku Ladislav Mikas. Za nimi se pak vytvořilo další široké pole veteránů. Žerava všem ujížděl už od prvního kola. On tyto závody bere jako trénink na veteránské mistrovství světa, kterého letos čeká. Je horkým adeptem na světovou medaili. Mistrovství světa veteránů se jede tentokrát v holandském Assenu a na písku, takže tam to bude mít Martin Žerava hodně těžké. Asi mu bylo hodně špatně, když jel ve veteránech a neprohnal i konkurenci ve třídě MX1, kde se dokáže často prát i v desítce nejlepších. Za Žeravou se v tomto závodě pohybovali Jiří Pach, Ivan Černý, Dušan Tichý, Ladislav Mikas a Roman Skalka. Právě souboj za Martinem Žeravou byl tím nejzajímavějším v tomto závodě. Vždyť Martin Žerava králuje mistrovství republiky veteránů stejně suverénně jako v loňském roce. Martin Žerava si v tomto závodě vychutnával jízdu ve stupačkách. Do cíle dojel před Jiřím Pachem, Ivanem Černým, Dušanem Tichým a první 5 uzavíral Ladislav Mikas. Dále následovali Roman Skalka, Miroslav Štaut a Viktor Špaček. To byla 8 nejlepších. Pojďme za vítězem. Myslel jsem, že to bude horší, že to budou mít jako fyzicky horší, protože jsem fakt celou sobotu proležel, ale podařil se mi start a od prvního kola jsem viděl, že jsem si už udělal trošičku náskok lepší, tak jsem pak zvolil takovou trošku jinou strategii, abych trošku posilil víc nohy a záda, že vlastně nejedu jak kdyby ty MX1, viděl jsem, že furt klukům ujíždím a když jedu jak kdyby ve stupačkách, tak jsem se snažil dát celou rozličku jak kdyby ve stupačkách, abych posilil na to Holandsko, na ten svět pořádně nohy a záda, no, že tam to bude větší záběr. Tak pro mě celku to těžké trošku bylo, protože jezdím jenom krajské přebory, takže ty tréninkové dny a hodiny mě chybějí, ale já se musím přiznat, že to dneska tady užívám, akorát prostě na mě náročný, jak je ta trať pluska na těch kameních. Jo. Jinak v pořádku, v pohodě všechno. Kluci za mnou mě tlačili, těch tam bylo jak psů a lvů, takže měl jsem důvod ještě jako trochu se snažit. Jako. Tentokrát jsme si poslechli i druhého pořadí Jiřího Pacha, jelikož on byl aktérem toho zajímavého souboje o druhé místo. Druhá rozjížďka třídy veteránů se odehrávala v podobné režii jako rozjížďka první. Do čela šel suverénně Martin Žerava. Sami můžete vidět ve třetí zatáčce, jaký už byl jeho odstup před pronásledovateli. Za ním se vydal na stíhací jízdu Jiří Pach, no ale na něj už tlačil Ivan Černý. Společně s nimi tam byli Ladislav Mikas, Roman Skalka, Miroslav Štaut, Michal Buchta, Josef Pudláček. To jsou jména, která se objevují v popředí veteránských závodů, i když to popředí veteránských závodů má vždy stejné čelo a tím čelem není nikdo jiný než
než Martin Žerava. Jiří Pach zpočátku jezdil za Martinem Žeravou na druhém místě, pak ale se nechal předjet Ivanem Černým a druhou rozjížďku dojel na druhé příčce právě Ivan Černý. To je jezdec se startovním číslem 22, kterého můžeme sledovat. Martin Žerava si dobře zatrénoval, ten jeho zdravotní stav mu nedovoloval jet úplně naplno, ale přeci jenom ta jeho suverenita byla tak velká, že v cíli měl před druhým v pořadí Ivanem Černým náskok více než 42 sekund. Třetí příčku obsadil Jiří Pach a ten byl zhruba 3 sekundy za druhým Ivanem Černým. Jelo se mi o kapánek líp, a tak jsem se o kapánek líp snažil víc, trošku jsem se snažil trošičku tahat v rámci možnosti, abych to nepřehnal, abych se neutavil a ta nemoc mě ještě víc neskolila. Jelo se mi dobře, sice už místama už to bylo hodně děravý, že jsem musel změnit trošku stopy, ale jsem spokojený na to, jak to vypadalo v pátek, prostě večer, tak maximálka spokojený. No a tady je na nejvyšším stupínku Martin Žerava, jak jinak než s jedničkou na červeném podkladu a plným počtem 100 bodů v Mezinárodním mistrovství republiky. Na druhém místě za ním je Ivan Černý a třetí je Ladislav Mikas. Organizátoři z Nepomuckého autoklubu pořádají hodně dobrých závodů a jsou za ně často chváleni. Já myslím, že Automotoklub Nepomuk je náš stěžejní klub, je takovou výkladní skříní autoklubu, pořádá krásný závody. Dnes to bude určitě moc hezký, je plná účast jezdců, plný startovní ročty, vyšlo počasí. Věřím, že přijde hodně diváků a těším se na to. Kdo z českých motokrosařů by se mohl prosadit na světové úrovni a dostat se na takové pozice, na jakých byl třeba Jaroslav Falta? Tak já věřím, že máme talentované mladé závodníky a osobně podporuji Petra Poláka, podporuji ho jak osobně ze svých prostředků, tak z nadačního fondu Autoklubu České republiky. Petr Polák tento rok trénuje v Belgii, v belgickém továrním KTM týmu Diga Racing. Nyní se dostáváme ke třídě MX2. V ní byl po prvním závodě lídrem průběžného pořadí Maďar Bence Svoboda, jedoucí v barvách týmu Buxa a Dost KTM. Ano, jsem sice po prvním závodě lídrem průběžného pořadí, ale zdejší trať je velmi tvrdá a dají se zde očekávat vyrovnané boje. Mám trochu pochroumané koleno z tréninku v Maďarsku. Chtěl bych být samozřejmě nejlepší, ale nejsem zcela fit. Bude to ale hodně zajímavé. Nejvýše postaveným českým jezdcem v MX2 byl Filip Neugebauer, ale při jeho absenci v Kramolíně se na pozici české jedničky tlačil Milan Špičák. Je pravda, že v Pacově jel Filip s náma, bohužel si přivodil zranění, tento víkend teda myslím startuje v Německu, nicméně s Martinem Krčem jsme jako víceméně jediní čeští piloti tady v této 5 a leží na nás ta tíže zodpovědnosti, že prostě musíme tahat, aby jsme zahraniční kluky, kteří si oblíbili náš český mistrák, aby jsme s nima drželi krok a dokázali je porazit. No. Dokážete to už v dnešním závodě? Budu se snažit, udělám pro to maximum. Od Pacova jsme toho hodně najezdili na tréninku, takže na motorce jsem se cítil daleko líp než před Pacovem, tak doufám, že tuhle dřinu zúročím a bude to odpoledne vidět. V kvalifikaci byl nejrychlejší francouzský závodník Sylvain Jolin, jedoucí v barvách Buxa a Dost KTM týmu. Druhý nejrychlejší čas zajel Tomáš Šimko z KRTZ týmu. No a třetí nejrychlejší byl v měřeném tréninku Martin Krč z týmu SZA Staff Racing Team. Tady už sledujeme, jak to vypadalo po startu této rozjížďky. Byla tam hodně velká tlačenice. Vždyť ne všichni závodníci, kteří přijeli do Kramolína, se mohli postavit na start. Ano, takový je zájem o Mezinárodní mistrovství České republiky motokrosařů. Kvalifikace bývá v poslední době opravdovou kvalifikací, takže ne všichni, kteří přijedou, se dostanou na start hlavního závodu. Do čela šel v této rozjížďce Sylvain Jolin. Z předpokládané špičky tam byli téměř všichni, až na Maďara Bence Svobodu.
vedoucího jezdce průběžného pořadí mistrovství republiky. Na druhém místě se zpočátku držel Tomáš Šimko. Na pěkné třetí příčce jezdil Jan Vondrášek. V popředí byli i dva polští závodníci, Tomáš Vysocky a Gabriel Četnicky. Trať v Kramolíně měří 1720 metrů a je velice rychlou tratí, což můžete vidět i na těchto onboardových záběrech. V průběhu jízdy se Tomáš Šimko dostal do vedení před Francouze Jolena. Třetí příčku si držel Jan Vondrášek. Jolén ale nenechal nic na náhodě, vrátil se do vedení a začal všem svým soupeřům ujíždět. Martin Krč měl slabší začátek této jízdy, prodíral se postupně vpřed, vždyť po prvním kole jel až na 9. místě. Do cíle se ale Martin Krč dostal na třetí příčku. O jedno místo před ním skončil Tomáš Šimko, tedy na druhém místě. No a pro vítězství v této první rozjížďce závodu v Kramolíně si dojel francouzský závodník Sylvain Jolén. Čtvrtou příčku obsadil Milan Špičák, také jeden ze špičkových jezdců z České republiky. No a Maďar Bence Svoboda to dotáhl na 5. místo. Udržel se tak zatím ve vedení v průběžném pořadí mistrovství republiky, ale tento muž, Sylvain Jolén, mu hodně šlape na paty. Sylvain Jolén si takto v klidu mohl dojet pro vítězství v této úvodní rozjížďce a to vítězství bylo s náskokem více než 9 sekund před Tomášem Šimkem. Povedlo se mi udělat velmi dobrý start. V prvním kole to bylo hodně těžké. Zvláště souboj s Tomášem Šimkem mi dal hodně zabrat. V prvním kole jsem se dopustil i jezdecké chyby a něco málo jsem ztratil. Musel jsem potom tlačit a dohánět tuto ztrátu. Jakmile jsem našel správné tempo, jel jsem si pro vítězství. Jsem hodně rád, že se to povedlo. Děkuji všem, kteří se na tomto úspěchu podíleli, především pak svému týmu a své přítelkyni, která mě podporuje. Celou jízdu jsem se trápil, špatně jsem odstartoval a nemohl jsem se vůbec dostat do tempa. Celou rozjížďku jsem měl tak jakoby blbě prostě, si myslím, a doufám, že to druhé jízdě bude lepší. No a tady Sylvain Jolén přebírá zlatý věnec od Aleše Buxy. Samozřejmě i u promotéra tohoto seriálu byla velká radost. Sylvain Jolén byl tedy i horkým favoritem druhé jízdy. Počítat se muselo s Tomášem Šimkem, no a samozřejmě svoji kůži lacino nechtěl prodat ani Martin Krč. Tak to vyrazilo početné pole do druhé rozjížďky. Když už jsme hovořili o té kvalifikaci, která byla hustým sítem, tak si připomeňme, že na startovní žebřík se vejde 40 závodníků. Do Kramolína jich přijelo 48, takže 8 jezdců se vůbec nedostala do tohoto závodu. Pořadí zpočátku táhl Sylvain Jolén, za ním se na druhém místě držel Milan Špičák a třetí jezdil Tomáš Šimko. Lídr šampionátu Maďar Bence Svoboda byl až na 9. místě. Tak hodně ho trápilo koleno, že to bylo znát na jeho jízdě a jel s velkým sebezapřením. Bence Svoboda se pohyboval v tomto závodě jako na houpačce, chviličku se dotáhl na 3. místo, pak zase klesl. Měl přeci jenom hodně velký handicap v podobě zranění. Pořadí se drželo Jolén, Špičák a Šimko. Svoboda posléze nasadil k velké stíhací jízdě, která ho dotáhla až ke 3. příčce. Za ním jezdil Jan Vondrášek. Dobře se dařilo i Richardu Šikyňovi. Ten společně s Martinem Krčem bojoval o 4. a 5. příčku. To byl tento zmiňovaný mikrosouboj. Bence Svoboda jel, jak už jsme si řekli, handicapován svým zraněním. Je to vidět, že nejede tak agresivně, jak jsme na něj zvyklí v seriálu Mezinárodního mistrovství republiky.
Milan Špičák si dojel pro druhé místo v této rozjížďce. On vlastně bojoval o pozici české jedničky. Dotáhl se až na 3. místo průběžného pořadí Mezinárodního mistrovství České republiky za 2 cizince, Francouze a Maďara. Má za sebou Martina Krče. Když se díváme na tabulku konečného pořadí tohoto závodu, Sylvain Jolén v této jízdě měl náskok 4sekundový, 10sekundovou ztrátu měl Bence Svoboda, 4. Martin Krč dojel už s 18sekundovou ztrátou a 4 sekundy za ním to dotáhl do cíle Richard Šikyňa. Tady máme problémy Tomáše Šimka. Tomáš Šimko dlouho jezdil vepředu, dostal se i na pár kol do vedení před Joléna, ale pro technické problémy s motocyklem krátce po polovině druhé jízdy odstoupil. Se ztrátou 9 kol byl klasifikován jako 30. Sylvain Jolén vyhrál druhou rozjížďku a šel do čela průběžného pořadí mistrovství republiky. Stejně jako v první jízdě se mi podařilo nejlépe odstartovat ze všech závodníků. Tomáš Šimko mě opět hodně zlobil a byl velice dobrým, dravým soupeřem. I tentokrát to byl pro mě dlouhý závod. Nevyvaroval jsem se stupidních chyb, jezdil tedy po jedné z takových chyb na druhém místě. S Tomášem Šimkem jsme tam hodně bojovali. Trať byla rychlá, objevovala se kluzká místa, v níž to šlo do souboje kdo z koho. V některých chvílích to bylo i hodně nebezpečné. Pak měl ale Tomáš problémy, já šel do čela a dojel jsem jako první do cíle. Dobře jsem odstartoval, vytáhl jsem se hnedka na druhém místě za Sullivanem. První 2 kola jsem jezdil druhý, pak na mě začal tlačit Šimko, věděl jsem, že je o malinko rychlejší, tak jsem ho pustil před sebe, abych viděl, kudy má jede, kde je rychlejší než já. A taky jsem trošku zamýšlel, že by mohl Sullivana nějak pošťouchnout a tím by to bylo lepší pro mě. Nicméně Šimko nám ujel, potom buď zastavil motorka nebo spadnul a já jsem se držel furt stejným odstupem 5 až 10 sekund, záleží na kolečkářích za Sullivanem a dokázal jsem to udržet až do cíle, takže spokojenost. Tak určitě jsem s výsledkem spokojený, 3. místo je super. Chtěl jsem být na pódium, ale výsledek dobrý, ale výkon špatný. No. Nejel jsem úplně podle svých představ a prál jsem se s tím hodně a ta trať mi vůbec nesedla. A tady už je trojice nejlepších ve třídě MX1 z kramolínského závodu na nejvyšším stupínku Sylvain Jolén. Lídr průběžného pořadí Mezinárodního mistrovství republiky. Nejlepším z českých jezdců je 3. Milan Špičák. Lídrem průběžného pořadí prestižní třídy MX1 byl před kramolínským závodem Martin Michek. Jsme tady proto, aby jsme tady tu show udělali a pořádně se zazávodili a aby se nám ten adrenalin vyskočil v té krvi co nejvejš nebo v tom těle co nejvejš a já si myslím, že to bude velice pěkný, už kvalifikace napověděla s těma časama, že to bude hodně rychlý závod a já si myslím, že to bude hodně dobrý. Druhý čas v kvalifikaci zajel Jaromír Romančík. Společně s nimi se do trojky nejrychlejších dostal Francouz Florian Richier, který v prvním závodě letošní sezóny Mezinárodního mistrovství republiky nestartoval. Toto už je start první jízdy třídy MX1, no a vepředu byli borci, které jsme tam čekali, Sukup, Richier, tlačili se na ně také Michek s Romančíkem. To je ta absolutní špička, která se pere o domácí titul šampiona. Do čela se hned zpočátku dostal Martin Michek, za ním jezdil Jaromír Romančík a 3. byl Florian Richier, i když takto si na něj vyšlápl Marek Sukup, předjel svého soupeře a dostal se na 3. místo. Tady už je zmiňovaná trojice nejlepších, Jaromír Romančík na 2. místě za Martinem Michkem, 3. Marek Sukup, no a Francouz Florian Richier trošičku ztrácel, ale to je závodník, který umí hospodařit se svou kondicí a hlídal si trojici soupeřů před sebou a jeho chvíle teprve měly přijít.
Jaromír Romančík se snažil soupeřům poodjet. On je známý svou houževnatostí, takže to jeho tempo může být konstantně vysoké celý závod. Martin Michek se tam hodně prál s Markem Sukupem. Sukup se takto dostal na druhé místo před Martina Michka. U Martina Michka bychom měli říct, že přijel k tomuto závodu handicapován. V předchozím týdnu ležel doma s virózou, netrénoval a na jeho výkonu to bylo hodně znát. Tady je nádherný souboj Jaromíra Romančíka s Markem Sukupem. Tito dva borci dělali tento závod. Diváci, kterých přišlo na trať do Kramolína velké množství, měli neustále na co koukat. Bylo vidět, že fandí a tentokrát mohli vidět i nádherný motokros. Tuto jízdu vyhrál Marek Sukup před Martinem Michkem a Jaromírem Romančíkem. Vzdálenost cíli mezi prvním a druhým byla 1,5 sekundy, takže relativně malá. Martin Michek chtěl dotáhnout Marka Sukupa, ale to se mu nepovedlo. Vítězem tedy Marek Sukup. Tak tady to není jednoduché nikdy, jak člověk neostartuje, tak se strašně blbě prodírá dopředu a základ byl dobrý start. Sice tady nahoře mě to trošku vyvezlo, takže mě podjeli kluci, ale byl jsem tam dobře, chytil jsem s nima tempo a čekal jsem na nějakou chybičku. A vyšlo to, no, jsem rád, že to tady zase vyšlo po roce. Bylo tady dost místa na předjíždění, nebo soupeři opravdu museli udělat nějakou závažnější chybu? Je to o chybách, Jára dole udělal chybu, jinak bych ho asi nepředjel. Je to, že když si člověk fakt drží ideální stopu, tak je těžko tady předjet. Na stupních vítězů se tentokrát sešla trojice českých závodníků. Toto už je start druhé jízdy. Do popředí šel Florian Richie. Jak už jsme si řekli, v prvním podniku mistrovství republiky pauzíroval. Úvodní rozjížďku v Kramolíně taktéž nedojel, tudíž byl zatím bez bodového zisku. Společně s francouzským závodníkem byl na těch předních pozicích také Petr Bartoš. To je zkušený závodník atakující pozice nejlepší pětice šampionátu. No a podívejte se, jak bylo na trati. Chvilkama hodně těsno. Tak toto viděl Patrik Liška ze své přilby. Francouz Richie se dostal do čela, za ním jezdili Bartoš s Romančíkem. Jaromír Romančík začal na Petra Bartoše tlačit a posléze se dostal i před svého soupeře. Pořadí na špici se krystalizovalo podobně jako v té první jízdě, pouze s tím rozdílem, že Martin Michek jezdil takto až na 6. příčce. Měl před sebou tedy několik soupeřů ke zdolání, aby se mu podařilo udržet průběžné vedení v mezinárodním mistrovství republiky. Ti soupeři, kteří tam s ním bojují o ty špičkové pozice, jsou Marek Sukup, Jaromír Romančík. Samozřejmě počítat musíme i s Petrem Bartošem. Ta konkurence ve třídě MX1 je v letošním roce hodně velká. Francouz Richie našel ve druhé jízdě to správné tempo, dostal se do čela a podívejte, jaký odstup za ním měla dvojice Sukup a Romančík. Sukup s Romančíkem si ale byli vědomi toho, že jejich vzájemný souboj je mnohem důležitější než nějaká bitva s francouzským pilotem. Francouzský závodník už má tak velkou ztrátu, že by jen určitá shoda okolností ho mohla katapultovat ještě do boje o titul mezinárodního mistra České republiky. Nic to ale nemění na tom, že Richie se bude snažit vyhrávat alespoň jednotlivé rozjížďky v letošním šampionátu. Jaromír Romančík si tentokrát dojel jako první k cíli a mohl být se svým výsledkem i výkonem spokojený. Druhý projel cílem Florian Richie, třetí Petr Smitka, čtvrtý Marek Sukup a pátý Martin Michek. Musím říct, byl to náročný, start se mi zase tak nepovedl, byl jsem tam asi čtvrtý, ale tak nějak kousal jsem se dopředu pomaličku a jezdil jsem druhý. Florian měl velký náskok, jo, kdyby neudělal chybu, myslím si, že by ho nepředjel, ale udělal chybu, to jsou závody a já jsem z toho vytěžil. Jaká to byla chyba, která vás dostala na první místo? Florian upadl zatáčce, asi mu jelo přední kolo nebo něco, takže vlastně mi to, sice jsme měli souboj, ale ten náskok jsem stáhnul tím, že upadl a pak jsem se už snažil až do cíle prostě makat, abych ho předjel a podařilo se. Bylo to hodně těžké dneska pro mě ten víkend celý.
zdravotní problémy, ty se nechce vymlouvat, prostě jsem do toho šel s plným plynem a kluci dneska byli lepší a gratuluji jim a děkuji celému týmu Buxa z KTM Racing, že mě podporuje a důležité je, že jsme udrželi i červenou tabulku v takovýhle situaci, takže dobrý. V součtu obou dvou jízd byl nejlepší Jaromír Romančík a připsal si své první vítězství v mezinárodním mistrovství republiky. Pořadí šampionátu je Martin Michek, Petr Smitka a Marek Sukup. To vše bude platit až do 10. července, kdy se jede další závod v Petrovicích u Karviné. Buxa Ados Motocross 2016 vám přináší Buxa, Jetset kavárna Elektra, Hospoda pod Borovou, HT Group, realizace průmyslových staveb, Ados, čistírny odpadních vod.